tomto vydání slánského videomagazínu uvidíte koncert pěveckého sboru, vystoupení skotské hudební skupiny, slánské rozhovory, vernisáž výstavy Vladimíra Jelínka, otevření nových prostor Domu dětí a mládeže, vykopávky na stavbě parkovacího domu, kladení věnců u příležitosti státního svátku, slavnostní zasedání zastupitelstva a historické okénko. 1. října proběhl v klášterním kostele Nejsvětější Trojice mimořádný koncert. Během večera zazněly v podání smíšeného sboru z německého města Peterhausen duchovní kantáty dvou velikánů německé barokní hudby Johanna Sebastiana Bacha a Dietricha Buxtehudeho. Před zcela zaplněným kostelem pěvce doprovázel orchestr Art N Praha. Program nastudoval a více než 40členný sbor řídil Roman Novák. O den později jste si mohli nedělní odpoledne zpříjemnit poslechem skotské folklorní hudby a přitom přispět na výzkum dědičného onemocnění cystická fibróza, které je v současnosti nevyléčitelné. V městském centru Grand bylo připraveno vystoupení hudebně-taneční skupiny Kvern ze zpřáteleného města Linlithgow. Bohužel ale slaňáci si cestu do Grandu nenašli, a tak nádherné skotské melodie, které musí oslovit asi každého, zněly téměř prázdným sálem. V pořadí už 8. slánské rozhovory, které byly letos věnovány Rusku, proběhly v úterý 4. října jak v městském centru Grand, tak i ve Slánském muzeu. V úvodním slovu doktor Vladimír Přibyl přivítal účastníky konference a seznámil je s programem celého dne. Hosty a posluchače pozdravil i starosta města Slaného, doktor Ivo Rubík, který podtrhl význam tradice slánských rozhovorů. Ředitelka Slovanského ústavu Akademie věd České republiky, doktorka Helena Ulbrechtová, doktorka věd, která převzala záštitu nad touto akcí, představila činnost Slovanského ústavu Akademie věd a naznačila hlavní priority jeho odborné činnosti. V úvodním referátu ředitel Ústavu východoevropských studií Filozofické fakulty Univerzity Karlovy dr. Marek Příhoda v příspěvku Rusko a Čechy Úvaha o vzájemném potýkání mimo jiné naznačil, nakolik očekávání ze strany českých představitelů byla reálná. V závěru připomněl význam studia ruských dějin a rusko-českých vztahů. Odborný program pak pokračoval prakticky po celý den. Fundované příspěvky významných hostů konference přispěly k velkému zájmu posluchačů. V galerii Ikaros proběhla vernisáž výstavy pana Vladimíra Jelínka. Proč výstava Vladimíra Jelínka? Tu výstavu jsme připravovali, domlouvali jsme se na ní nějaký čas, a to proto, že Vladimírovi slavíme 77. narozeniny a chtěli jsme, on říkal, že to je poslední výstava, my bychom přáli si, aby žil neskonale dlouho, protože takovýhle dobří lidé neumírají. A já mu přeju, aby takovýhle výstav měl ještě moc. Dále říct možná tolik, že ta výstava je mimořádná z toho důvodu, že já Vladimíra považuji za jednoho z nejvýznamnějších umělců, možná vedle Navrátila, nejvýznamnějšího umělce tohoto regionu. A mám z toho velikou radost, že je v plné síle a že pracuje tak, jak pracuje. Až když uvidíte nebo budete prohlížet jednotlivý obrázky, tak uvidíte, že skutečně maluje vatou svý duše. Pana Jelínka jsme navštívili v jeho ateliéru, abychom se zeptali, jaký vztah má k našemu městu. Ten vztah je
úplně nejpřirozenější, protože já jsem se narodil kousek od Slaného v Břižicích, kde jsme vyrůstali vlastně s bratrem do 5-6 let, pak jsme se přestěhovali do Slaného do Kvíčku a to nejranější dětství, myslím, že bylo nejpodstatnější pro celý můj jako další vývoj, teda v tom, co dělám, to znamená v tom malování, v té další tvorbě, že člověk si to uvědomuje až teprve, když jako stárne a vlastně si uvědomuje, který ty největší zážitky na něj nejvíc zapůsobily a byly to právě tohle ty zážitky z toho raného dětství, kdy bylo možné, což dneska už není, aby děti celý dopoledne nebo odpoledne byly vlastně bez dozoru venku v krajině a to jsme teda hojně užívali a myslím, že to bylo právě takový ty nejzákladnější věmy, které z té doby v sobě nosím a který bych chtěl vyjádřit i v tom, co dělám. Ostrov, středisko volného času, nebo chcete-li dům dětí a mládeže, se přestěhoval. Prostory bývalého učiliště v Šultisově ulici mu byly přiděleny po postavení nových učeben v integrované střední škole. V prvním říjnovém týdnu tak mohli zaměstnanci Ostrova seznámit představitele města v čele se starostou Ivo Rubíkem a náměstka hejtmana pana Marcela Hraběte s nově upravenými klubovnami, které už čekají na slánské děti. Při slavnostním úvodu paní ředitelka Miroslava Kajzerlíková mimo jiné řekla. Zdá se, že tento nekonečný příběh dospěl do zdárného konce. U prospěchu všech aktivních dětí, teenagerů a dospělých, ale i těch, kteří s dětmi celoročně pracují. Potom poděkovala všem, kteří se na úspěchu tohoto projektu podíleli. Během prohlídky se hosté dozvěděli, že díky tomuto kroku je veškerá činnost Domu dětí a mládeže pod jednou střechou. Také se dozvěděli o náročném stěhování unikátní autodráhy. Mohli vidět půjčovnu kostýmů, seznámit se s některými mazlíčky zoologických kroužků a vůbec se dozvědět, jak bohatou a rozmanitou činnost pro děti, ale i pro dospělé, každodenně zaměstnanci společně s externími pomocníky připravují. Takže pokud jste tu ještě nebyli, neváhejte a zajděte. Ve Slánském ostrově středisku volného času se nudit určitě nebudete. Stavba parkovacího domu se téměř zastavila. Pane starosto, co se vlastně děje? Tak ona se nezastavila, ona je pozastavená, protože probíhají archeologické práce na záchranném archeologickém výzkumu, to je v podstatě součástí každé takové akce, která probíhá v historických městech na historickém území, samozřejmě Královské město nevýjímajíc. V podstatě, ale ty archeologické práce už teďka pomalu budou končit. Oni, archeologové, řekl bych, se postavili trošku vlažně k tomu problému, nějak moc nepracovali na stavbě a brzdili tu vlastní stavební část trošičku svojí neaktivitou. Následně já jsem vyvolal jednání s vedením archeologického ústavu a posléze došlo k dohodě, která je garantována přímo samotným ředitelem archeologického ústavu na postupu a typu prací. A ta dohoda říká o tom, že vlastně z toho místa archeologové se dočasně ustoupí 4. listopadu, čili velice záhy od tohoto rozhovoru a následně okamžitě zahájí stavební firma pozemní stavby Jihlava přerušenou část svých prací. Čili
Došlo zhruba měsíčnímu zdržení oproti tomu harmonogramu, protože logicky musel proběhnout ten záchranný archeologický výzkum. Jehož rozsah se nedal předpokládat. V současné době tam nalezli archeologové lochy, což jsou takové ty tesané v podstatě sklepní prostory ve skále, v podloží. A minulý týden tam byla nalezena kostra v jakémsi hrobě, velice mělce pod povrchem, pokud mám správné informace, zhruba 80 cm pod povrchem byl nalezen tento hrob a pak různé drobné nálezy typu keramických částí, nádob a podobně. A kdo financuje tyto práce? No tak, archeologický ústav a archeologické práce svým způsobem stát ve státě, podle ideji, kdo v úvozovkách ničí, tak platí, tak vlastně financování je vždy na investorovi stavby, ať už je to samospráva město, nebo ať už je to nějaký soukromá firma a podobně. Čili jinými slovy, platí to investor, to znamená město Slaný. Dvacátého 7. října se vydávají zástupci města, armády a občanů na Slánské hřbitovy, aby zde uctili u příležitosti státního svátku památku těch, kteří položili své životy za naši republiku. Pietní akty se uskutečnily u vojenského pohřebiště obětí první světové války a legionářů. Zúčastnění se zastavili i u památníku obětem druhé světové války, který byl opraven a zrekonstruován. Vzhledem k tomu, že v těchto místech jsou pochováni nejen ruští, ale i čeští vojáci a dokonce američtí letci, zmizely z památníku typické sovětské symboly a nahradil je černý mramor. Poslední pietní zastavení bylo na náměstí u sochy prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Předvečer státního svátku se v městském divadle konalo slavnostní zasedání zastupitelstva. Po úvodních tónech zámeckého saxofonového kvartetu započal slavnostní večer předáním čestného občanství. Zastupitelstvo královského města Slaného při příležitosti oslavné vzniku samostatného československého státu uděluje panu Václavu Mouchovi čestné občanství města Slaného za celoživotní dílo pro město Slaný při odhalování a popularizaci jeho prehistorické minulosti. Rád bych vám za tuto poctu, které si hluboce vážím, upřímně poděkoval. Musím ovšem přiznat, že jsem od okamžiku, kdy jsem se o nominaci na čestné občanství dozvěděl, prožíval tíživé chvíle. Ptal jsem se sám sebe, zda si této pocty vůbec zasloužím. Zvažoval jsem, co jsem vykonal, co jsem mohl udělat a neudělal. Co jsem udělal dobře a co špatně, z čeho se můžu radovat a za co se mám hanbit. Pane doktore, dovolte mi, abych vám předal část Slánské hory. Pane starosto, pane místostarosto, vážení zastupitelé, děkuji vám, udělali jste mi velkou radost. Děkuji. Poté poděkovalo vedení města pamětními listy našim významným spoluobčanům.
Tatínek, nadšený sportovec, ji vše... Paní Karle Kroufkové pamětní list, uznání za celoživotní práci v oblasti sportu, zejména pak za její dlouholetou trenérskou činnost v Sokolu Slaný. Takže děkuji moc a děkuji těm, kdo uznali moji práci. A já ještě znovu poděkuji mýmu manželovi, který opravdu občas slyší, nikam nepojedem, protože musím do Sokola. Mám závody, mám tohle a je tam to, je to tak nějak, se to táhne ty léta. Děkuji. Uděluje paní Marcele Hruškové a panu Jiřímu Hruškovi pamětní list v uznání za dlouholetou práci v oblasti kultury při vybudování galerie Ikaros, pořádání výstav předních českých výtvarníků a propagaci výtvarného umění. A tak jsem vnímal vždycky Slaný jako nesmírně kulturní město, daleko kulturnější než Kladno, protože jsem si říkal, tak tam uděláme galerii a tam prostě se budeme moc podělit o to nejlepší, co vlastně v Čechách vzniklo. Já bych byl hrozně rád, kdybychom v té činnosti mohli ještě nějaký rok pokračovat a kdybyste byli tak laskaví a častěji chodili se podívat, protože vstupný, když někdo chce nějaký dát, tak končí v Domě dětí a mládeže. Slaného při příležitosti oslavy vzniku samostatného Československého státu uděluje paní Hermíně Drdové pamětní list v uznání za celoživotní práci v oblasti školství při výchově a vzdělávání dětí a mládeže ve Slaném a jeho okolí. Jsem zástupcem pracovitých kantorů a střížádostivých dětí z našich základních škol ve Slaném. Jsou 4, těm ještě připočítejte i Benjamínky z gymnázia. Proč zástupcem? Protože by se sem všichni dneska na naše jeviště vůbec nevešli. Tím myslím na ty pracovité a čestné. Paní Lence Fechnerové pamětní list, uznání za celoživotní práci v oblasti zdravotnictví a sociální věcí, zejména pak za její dlouholetou činnost v oboru gynekologie a porodnictví a práci pro nadaci mateřství MUDr. Jaroslava Nachtigala. A bych vám poděkovat za dnešní ocenění mé, můžu říct, již dlouholeté péče o zdraví žen ve Slánském regionu a za mou práci v OPS mateřství. Za OPS bych chtěla poděkovat všem příznivcům, sponzorům, ale hlavně členům představenstva za jejich práci, protože bez jejich spolupráce by činnost naší OPS nemohla být v takovém rozsahu, jako nyní existuje. Vojtěch Kukučkovi pamětní list. Uznání za přínos občanské společnosti města Slaného, zejména pak za dlouholetou občanskou angažovanost v oblasti komunální politiky v návaznosti na bohatou historii města Slaného. Mám velké štěstí. Narodil jsem se v královském městě Slaném a mám ještě větší štěstí, jak tu bylo řečeno, že jsem se narodil doma, v našem domě na náměstí. Takže já na to náměstí koukám celý život a už jsem tam toho opravdu viděl hodně. Uděluje panu Antonínu Rosenkrancovi pamětní list in memoriam. Uznání za přínos občanské společnosti města Slaného, zejména pak za jeho statečnou činnost za druhé světové války, za nezlomný postoj v období po roce 1948 a za obětovou práci s mládeží ve skautu. Ve Slaném 27. října 2011. Pamětní list přebírají zástupci skautů, pro něž byl pan Rosenkranz velkým vzorem. Slavnostní večer zakončila naše státní hymna.
a na závěr tradičně několik pozvánek. V sobotu 12. listopadu proběhne už 9. ročník Slánského cestovatele. V aule Slánského gymnázia můžete zhlédnout zajímavý program se vzácnými hosty, kteří se s vámi podělí o své nevšední zážitky. 16. listopadu v penzionu na Sadech proběhne zajímavá přednáška manželů Böhmových, jak se staví škola v Africe. 23. listopadu si přijďte poslechnout recitál francouzské houslistky paní Gertin Drouvon. Tento koncert se koná v kapli od 19 hodin. 25. listopadu zveme především děti na Slánské náměstí, kde proběhne tradiční lampionový průvod a potom všichni společně vyvolají světlo a rozsvítí tak symbol blížících se Vánoc. 1. prosince můžete zajít do penzionu na Sadech, kde vystoupí nekorunovaná královna České dechovky paní Zorka Kohoutová. Další vydání Slánského videomagazínu můžete vidět od 1. prosince a do té doby naschledanou. FX Miler, přední světový výrobce sklápěcích a kontejnerových nástaveb na nákladní automobily, nabízí pracovní příležitosti. Nadstandardní mzdové ohodnocení, pracovní smlouva na dobu neurčitou, závodní stravování s příspěvkem zaměstnavatele, zázemí moderního závodu, možnosti osobního i profesního rozvoje. FX Miler je i vaše příležitost. Navštivte Slánský akvapark, tobogán, bazén, divoké koryto, akvazorbing a další atrakce čekají na vás. Příjemné prostředí, aktivní odpočinek, relaxace, to je akvapark Slaný. Navštivte prodejnu elektrohrdlička Expert Slaný v Ouvalově ulici hned vedle Penny. Příjemný a odborný personál vám nabídne široký výběr spotřebičů. Zajistí odvoz zakoupeného zboží, poslaném zdarma. Nakupovat můžete i na splátkový prodej s nulovým navýšením. Přijďte, elektrohrdlička je tu pro vás. Autoroch, servis všech osobních a dodávkových vozů, specialista na vozy Ford a Eicher. Prodej nových a ojetých vozů, těšíme se na vás. Autoroch Drnov u Slaného. Italská cukrárna na Londě vás zve na chutné zákusky vlastní výroby. Široký výběr, vždy čerstvé, z kvalitních surovin. Na objednávku zhotovíme celé dorty podle vašeho přání a vkusu. Vyrábíme čerstvé sendviče rozmanitých chutí. Přijďte ochutnat. Potěšte své známé dárkovým balíčkem, který připravíme podle vašich požadavků. Navštivte Slánský akvapark, tobogán, bazén, divoké koryto, akvazorbing a další atrakce čekají na vás. Příjemné prostředí, aktivní odpočinek, relaxace, to je akvapark Slaný. Městská hvězdárna nabízí poznávání vesmíru všem těm, kteří touží zažít kouzlo z objevů. Pořádáme pozorování noční oblohy, dalekohledy, populárně vědecké přednášky a filmové večery. Připravujeme speciální pořady pro školy. Návštěva hvězdárny se tak může stát atraktivním doplňkem výuky. Podrobné informace naleznete na stránkách Slánské městské hvězdárny www.hvezdarna-slany.cz. FX Miler, přední světový výrobce sklápěcích a kontejnerových nástaveb na nákladní automobily, nabízí pracovní příležitosti. Nadstandardní mzdové ohodnocení, pracovní smlouva na dobu neurčitou, závodní stravování s příspěvkem zaměstnavatele, zázemí moderního závodu, možnosti osobního i profesního rozvoje. FX Miler je i vaše příležitost.